Cool cutting a trendy style, barva, kava, super vibe. V Extreme studiu jede hype, everything alright. Vlasová doktorka je Vlaďka, melíry barva od ní vysoká je laťka. A kdo ji už poznal, vrací se k ní zpět. Krom dobré kávičky srdce otevře hned. Studio Extreme zakouzlí ti z vlasy a každé ženě přidá nálož krásy. Blondýny či brunety i baleáže letí a těch krásných odstínů je skoro jako smetí. Vlasová doktorka je Vlaďka, melíry barva od ní vysoká je laťka. A kdo ji už poznal, vrací se k ní zpět. Krom dobré kávičky srdce otevře hned. Alobali šustí a pak fén hučí a když hudba hraje, tak ona už tuší, že až řekne slůvko hotovo, tak ty bude